Dobrý večer. Dneska to bude pořádná jízda a rovnou to odpálíme velkou bombou, protože neuvěřitelné se stane skutečností. Marika Gombitová, československá popová ikona 80. let, zaspívá v Praze. A ještě něco neuvěřitelnějšího, ona vám to všechno řekne sama. Slovenská zpěvačka Marika Gombitová navštívila po delší době Prahu. Přivedly ji sem pracovní povinnosti spojené s lednovými koncerty. Já české publiku milujem a mojich fanoušků obzvlášť, tak jako je na Slovensku. A tu radost, lásku, co mi dává český fanoušek, fanoušikovi a vůbec, jim chcem odplatit a toto je taká příležitost. Já budem vystupovat s kapelou, budem tam mít svojich hosti. Já si myslím, že se můžu těšit i na nové pesničky. Zpěvačka se z veřejného života na čas stáhla. Teď ale nastal čas znovu vyjít před publikum. Pokud se člověk stáhne z veřejného života, jako to nie je jako koniec kariéry, alebo to prostě přišlo, člověk potřebuje nabrat veľa nových síl a do života a venovat se aj svojim záľubám, svojim ľuďom, priateľom. Těším se takým veciam jako mojich psích miláčikov, kterých milujem nadovšetko. Som spätá s prírodou, takže sa mi velmi dobré jako vystupuje v tom zmysle, že sa těším na každý detail, na moje nové pesničky, čo môžem ako vytvoriť. Milí diváci, CNN Prima News, srdečne vás pozdravujem, tu je Marika Gombitová a teším sa na koncerty v O2 Aréne 16. a 30. ledna, januára, kde vás srdečne pozývam. Veľmi sa na vás teším. Ak môžete, príďte. Teším sa. Čaute.